budete sedět v důvody nemožnost bouřkových turbulentních oblastí. Chtěl bych ještě jenom jednou připomenout, že ty nekuřácký a kouření tedy není dovoleno v žádné části toho letadla. Děkuji za pozornost a ještě jednou příjemný let. Ladies and gentlemen, Captain Bosek switched off to fasten your seatbelt signs. However, we recommend you to remain fastened due to hold five and seated. As we may expect some storm up on the air ahead.